Jo, ještě jsem zapomněl Rakušan, Fiala, no tak to je ty 4 kundy, co tam jsou, to je normální. Jo, pane Rychecký, ještě jsem zapomněl na vás. Vy jste smrt, vy jste byl největší ústavní činitel této republiky. Váš fotr i vy v 50. letech jste nechali popravovat Horákovou a tak dále. Byli. Ty šmejde, jak jste mohl být 30 let v hlavním ústavním čině. Jak to ten Havel mohl zařídit, ty vole? Že ty kripe, ty šišloune zasranej, vole. 50 říkal si, popravovat opozici, jak ty Rychecký tam mohl být vůbec takhle dlouho? V demokracii. Když ti měl ten Havel okamžitě nechat, vole, zavřít na doživotí, vole, piča. Proč tady není, vole, referendum? Není na to ústava? Není to v ústavě, vole? Proč tady, co vy tady s námi děláte, ty, vole? A Rychecký tebe by nechal zastřelit. Měl si 3, vole, kvartíry, vole, měl si, vole, auta, ty, vole, pičo, vole, ty slin to zasrali. Já ještě slyšel, z toho bylo jaká náblití. Rychecký, ty si to zapamatuj, ty, vole. Šmejde zamrdanej, ty, vole. Ty jsi zmrtvole, který v 50. letech Románě nechali, vole, zabít a věšet, vole, lidi, kteří mají jiný názor, jo. To si zapamatuju. Šmejde zasraný, uslitaný, ty slintárku zasraný. Ty jsi nikdy nebyl největší soudce, ústavní soudce. A tady ta justice, jo, co tady vlastně funguje, tohle je státě, jo. To je ohrožení. Ohrožení České republiky a české demokracie. Ta vaše justice, skurvená, vole. A to si zapamatujte, vole. Vy dostanete taky přidržku, vole. To si pište, vole. Svině. Tady ta justice je ohrožení, vole, český státnosti a české demokracie. A myslíte si, co chcete, vole? Nějaká soudkyně, státní zástupkyně, vole, státní zástupkyně, víš, že soudce, vole, nebo co, vole? Co tady máte, ty, vole? Šmejde, vole. Já tě minu přidržku a dostanu 20 let a za tebe ty zmrdě zasrelej, ty, vole. No tak to je, vole. Pošli to dál. No, nevím, jestli ti malíci to dají to